dneska byl prodán tankáder Krajlingu, kdo ho koupil? Insolvenční správce vyhodnotil nabídku firmy Krajling Oil Development GmbH jako nejlepší a s touto firmou také byla podepsána kupní smlouva na areál. Je to firma, která má sídlo tady v Mnichově. Celou dobu jste bojoval o českou naftu v Krajlingu. Jaký to má konec? Ten dnešek v podstatě znamená, že jsme podepsali třístrannou dohodu o vyskladnění, respektive notářský zápis mezi insolvenčním správcem, správou hmotných rezerv a potenciálním nebo tím novým nabyvatelem areálu. Ta dohoda fixuje povinnosti insolvenčního správce, povinnosti kupujícího a samozřejmě také podmínky a práva správy hmotných rezerv. V podstatě to znamená, že investor bude opravovat vlečku a veškerá technická zařízení na svoje náklady, bude nám asistovat při vyskladnění a jakmile to bude možné po té opravě vlečky, tak samozřejmě my budeme zajišťovat vlastní dopravu a ten kupující nám bude maximálně součinit. Je v té smlouvě celá řada podmínek, které se týkají samozřejmě garancí, aby to takto proběhlo, včetně podmínek nastavení skladových poplatků, které budeme platit ve výši smluvních poplatků, tak jako dříve byly ve smlouvě s Victoria Groupe a další věci. Čili je to fixace prostě podmínek pro vyskladnění. Insolvenční správce rozhodl o tom, že chce areál prodat. Insolvenční správce rozhodl také o tom, že nám tu naftu vydá. Takže toto je další krok k tomu, aby ty podmínky ze strany insolvenčního správce byly dodrženy a my jsme mohli tu naftu přeskladnit do České republiky. Samozřejmě ten dnešek neznamená, že by insolvenční správce neměl výhradu k tomu vlastnictví. To stále tady ta pochybnost je, ale prostě s tím se nedá nic dělat. 15 hodin jednání dneska. 16. 16 hodin jednání. Máme 4:30 ráno, 12. července. Ano. Jste spokojený? Já ještě v tuhle chvíli ani nevím, jestli mám být spokojen nebo nemám být spokojen, protože neumím ten výsledek pořádně ještě vyhodnotit. Ta jednání byla opravdu mimořádně náročná, jednalo se o jednotlivých ustanovení, ač ty smluvní dokumenty byly připraveny. Nicméně v každém případě je to posun, protože máme jasného partnera, se kterým by mělo dojít k tomu vyskladnění. Samozřejmě ta hlavní činnost nastane až od srpna, protože nyní se budou řešit ještě některé technické záležitosti kolem do uzavření nebo do jaksi technické věci kolem platnosti té kupní smlouvy, ale v podstatě, ať se stane, co se stane, tak jde o to, že nafta je vyřešena, protože ještě vám prozradím jednu věc, že součástí toho celého procesu je, že nám insolvenční správce uznal i to chybějící množství nafty. Čili máme celou naftu pokrytu. To znamená, že celá nafta patří České republice. Neuznal nám insolvenční správce vlastnictví, odvezeme to, co v Krajlingu je, a to chybějící množství nám insolvenční správce uzná jako pohledávku. Čili jedna z našich pohledávek, která dosud byla ve vzduchu, je insolvenčním správcem ve vazbě na ten dnešek uznána. Čili nafta jako celek je vyřešena. Děkuju vám za rozhovor. Děkuju. Hezký den. Taky.